tak že to třeba neprvý o dovolenou nebo něco, nebo ten říká, že tam něco sice má, no takže doufá, že to nějak udělá, ale... Říkám, to chci vidět, jak si štenkujete doma. Říkám, já vždycky, když někde zbude v hospodě nebo tak, doufám, že bude platit víc jak já. Jo, tak většinou to vyděláváš víc peněz, tak bys... No jo, mám, musí zaplatit. Jako on, víc. Jako on. Jako vypravčí by měl vydělávat víc, takže ty si jenom pak vydouci na kupivo, že jo? No tak to ne, ale většinou platí víc. No. Teďka platil, asi o 100 něco víc. Tak on vezl ale tomu Frantovu Haličkovi ten flahy a pivo tam. Jo, tam on, tam on. Super. No. Je to dobrý? Jo. Do té flašky to dávat? Asi určitě. No, běží. Na betoně. Tady to spraví před pár lety, jo. Tam jsou ale zase, víš, takové oblouky, tam jsou... No. Tam jsou dokonce ty opornice, teď málo kde už takové no. Oblouky jsou, aby ty opornice tam byly. Takže pochybuju, že by tam někdy byla větší rychlost.